Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí studenti a milé studentky, zase nám někdo poskrojoval školu. Ujišťuji vás, že viník bude určitě dopadat. Kdo si myslíte, že posprojoval školu? Ale jako jednoznačně to byl Matějček. Mám k tomu výtvarnému umění blízko a jsem viděl jako několikrát, jak dělá grafity. Kdo si myslíte, že byl daným pachatelem? Možná paní profesorka Ekšlágerová, protože ta tady teďka není a třeba chtěla zanechat nesmazatelnou stopu. Já si myslím, že to byl kolega Voračka. Sám je potetovaný, hodně o tom mluví a myslím si, že to byl určitě on. Já teda si myslím, že to byla paní profesorka Škrabalová. Bez komentáře. No, kdo mě napadá? Kolegyně Tarabová. Ale jo. To je takový zkušený chemik, tak se tam míchá ty svý skumavčičky, mističky. Tady to fakt chybí. Jedině kolegyně Tarabová. To je nějaký chemikář. Tarabová. Bueno, pues estoy llevando los pantalones vaqueros que cuestan... Lo tengo que en coronas, checas, claro. Pavel. Kreslí třídou na chodníky. Zkouší si ty pixelíky pořád. Všechno a myslím si, že školu z toho určitě nevynechal. To určitě děláš ty. To si pro spray. Una camisa, yo creo que es de Zara. Cože? To je úplně jasný, to je paní Zorda Chadimová. Y luego unas botas así de montaña. Chodí tady převleku, jednoho jde jako čarodějnice, jednoho jde jako bezdomovec. Třeba chtěla zanechat nesmazatelnou stopu. Čili plíží se kolem školy s barvičkama. On totiž má poměrně jako deprese, když má učit. Tarabová. Chadimová. Matěj, Voračka, Zara, Škrabalová. Pavel. Decathlon. Ekšlágerová. Tarabová, Standardová, Dřevíkovská.